Takže nás čeká třetí a čtvrtý díl, v tuhle chvíli Molotov Party a pak samozřejmě velice známá mise Běžná rutina. Tak to vypadá, že Blackman mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidnej člověk, na rozdíl od Blackmana. Já jsem obchodník. On je horká hlava. Pane Blackman, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty idiote, víš, co jsi udělal? Víš, kolik stojí tohleto auto? Já nevím, jak se to mohlo stát. Já jsem opravdu pomalu, pane Blackmane. Já nevím, jak se to mohlo stát. Já za to nemůžu. Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvýho auta? To neříkám, pane Blackmane. Já opravdu se omlouvám. Nevím, jak se to mohlo stát. Žádnej bastard mi nebude dál feste. Zajímavě udělám. Ale to sem teď nepatří. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. Rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Polího a sama už znáš. Tady Frank je moje pravá ruka. Stará se o naše právní věci. Nezašlápl mu hlavu? No tak jako některý detaily tu jsou lehce jiný, jo, už jenom to, že v podstatě se to věnuje dnešním problémům a podobně, že jo, ale jakoby to nastínění je tam to stejný, že jo, jakoby o to jde. V tom baru za rohem je Luigi. A mám dojem, že jo. Ale Luigi je výborný kuchař. Poli tě představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. No on mu vlastně, on ho umlátil, že jo, on vzal ten, z kufru vzal ten klíč, že jo, jakoby a umlátil ho tím, že jo. Je nás tady opravdu hodně. Ale to on mu tam vlastně říká, že jo, když jo, vytáhne ten klíč, tak říká, že ne, že to určitě nebude, že to je jenom ohnutý, ale nebude potřeba ten, že jo, a on ho umlátí tím klíčem. A tím bude stačit. A teď mě poslouchej. Máme tady pár takových zásad. Nos roušku tam, kde je to nařízeno. A pokud se můžeš nechat očkovat, tak to udělej. Ale hlavně se nepleť do cesty polů. Jsou na naší výplatní pásce. A pokud jedno z nich dostaneš, tak půjdu po tobě. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby. A já tady s konciliérem se o tebe postarám. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc ne. Kapíš to? Ano, pane Vávro. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parachantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Blackman má bar, kam chodí všichni ty gorily. Všichni parkují za plotem vedle mě. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudu. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Kdy padla informace v mafii o tom, že si Paulího a další u sebe nedrží kvůli tomu, že by byli nejlepší, ale kvůli tomu, že jsou věrní? To bylo až po Molotov Party před běžnou rutinou, nebo už před Molotov Party? Ty vole, to si teďka taky nevzpomenu, kdy to tam bylo, ty vole. Zajímalo by mě, jestli to jenom vynechali, nebo to případně v příštím díle bude, ale myslím si, že to zrovna jakoby do toho klidně mohli právě jako dát, jo? Že to není věc, která by se tam nedala použít. Pokud to tam nedali, tak trošku škoda. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo.
I když tohle to zase odpovídá tomu, co oni tam probírali, že jo, on mu to tam říkal taky potom přesně tyhle ty slova, že jo, že vlastně teď prvně odmít a teď přijal jenom kvůli tomu, protože byl v průseru. Uvidíme, Franku, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co Blackmanovi jde. Chce mi opravdu překazit vývoj nové mafie. Vincent je Donův expert na zbraně a umělou inteligenci. Je jedno, co bude chtít, jestli špuntovku anebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Ciao, Pauli. Tohle je Tom, právě u nás začíná. A zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci. A potřebovali bysme něco, s čím by se dal rozbít pár bouráků. Na tohle by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, tak tady mám ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo. Díky moc. A vraťte tu pálku. Ta je synovce. Jasně. Ralph, který ho teď poznáš, je úplnej magor. Ale s automa to opravdu umí. I když mi vůbec není jasný, jak takový magor může vůbec něco umět. Ale prostě to tak je. Tak teď jsem zvědavý. To je mi návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, tohle je Tom. No jo, no. Tome, když mu přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek a nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci a prej máš pro nás nachystaný nějaký auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je opravdu jednoduchý ukrást, má hrozně mizerný zámky. Podívejte. Díky, Ralfe. A my jdeme na věc. Já ti chci ukázat, jak je tenhle život báječnej. A Ralf nám dá auto, který by si mohla koupit moje babička před 20 lety. No nic, jedeme. Já líbí se mi, jak to mají zpracovaný, jako. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sej mi potichu, ať nezbudíš pozornost. Bouráky rozmať pálkou a oňostroj si necháš nakonec, na to nejlepší. Hodně štěstí, kamaráde. Jo, jasně. Díky. Budou tady mít zahrnutý bourák z garáže. Na první moment to vypadalo lívu, a když jsem to jako tak nepostřehl úplně. Tady už to skoro vypadalo, jako kdyby fakt to okno vyrazil. Jasně. Špatně zpracovaný to neměli, ale klidně tam mohli zase použít tu scénku s tím autákem ještě v garáži, že jo, který můžeš ukrást. Tak jsme zpátky, pane. Výborně, chlapci, posaďte se. Šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačilo ani říct B a byli bez bouráků. A než se z toho zpamatovali, byli jsme v tahu. Blackman teď asi nemá moc radost. Opravdu. To mě těší. V tom případě tě vítám ve firmě, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel jsi křestem a my všichni máme nového přítele.
Rád si ho vezmu do party, pane. Fakt vidět, že nemá strach. Pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě nesklamal. A teď si na tebe připiju. Děkuju. Já fakt nevím, kdy to... Muselo by to být maximálně v tom dalším díle teďka jakoby použitý. Pokud teďka tam nebude ta hláška s tím, že jakoby se u sebe drží kvůli věrnosti, tak v tu chvíli to tam nepoužili. Tak a my potřebujeme teda až čtvrtý díl. Běžná rutina. Z motelu se minulé s platbou opozdil, protože měl trošku nějaké problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak hekři vydírají lidi pod různými hrozbami. To není náš případ. Lidi, kteří nám platí, dostávají za svoje peníze to, co jim antivirus ani policie nemůže nabídnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ nabourání se do bankomatu v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic podobného nestane. Ty stejně budeš jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to běžná rutina. Auto dostaneš od Ralfa. A můžete jet. Ano, pane. No, a my si spolu něco zahrajeme. Co říkáš? Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Zdravím tě, Tome. Stačila by ti tahle? Jasně. Dneska ji stejně nepoužiju. Nazdar, Ralfe. Tak co pro mě dneska máš? Ahoj, Tome. Hele, mám... pro tebe tuhle novinku, bude se ti to líbit. Je to stejný model jak ten tvůj táxík. To vypadá dobře. Vy, Tome, ale zámky to má stejně mizerný jak to auto předtím. Jo, tak to bych měl zvládnout. Samá škodovka. Takže příště dostane oktávu. Z Felice je povýšili ty vole na Fabii, tak příště už oktáva, ne? Taky tam stojí. OK. Nejdřív pojedeme do jedné restaurace ve středu města. To ne, to musí až postupně se k Superbu propracovat, ne? První zastávka běžné rutiny. Dědoušci koukají, co se to děje, co se tu natáčí. Nechápu, ty vole, zašli si tam na kavčo, na pivko a co to je, my jsme ve filmu. Druhá zastávka a pak by měla být už benzinka, pojedou na venkov. Pojedeme provětrat na venkov, pojedeme do motelu za městem.
Akorát neměl se tady hlavně při druhý zastávce porvat? Nemělo tam dojít k té bice, že jo? Jak bylo slyšet jako, a jak tam říkali potom, že snad má horký nervy nebo něco takového. Už je horká hlava nebo tak něco. Ale chápu, že jako ten příběh je jako lehce jiný, jo, že se to drží jenom toho jakoby směru. A je to v hajzlu. První akce začíná. By tam vlízt zezadu, že jo? Už nevím, jestli tam hned byla stráž. Jsi prošel zezadu a mám dojem, vyskočil nahoru do toho patra, že jo? Ale budíš. Kritizuju už drobnosti. Já čekal honičku. Jsem zvědavý, co bude příště. Já čekal honičku. Ale jako dobrý, ty vole. Neříká nic. A vlastně i trefili barvu auta, neujížděl ti potom v tom žlutém autě? Že ujížděl v tom žlutém autě? A tak aspoň barvu trefili. Ale jako dobrý. Líbí se mi to, mají to dobře zpracovaný.